vlastně vytváří ne možná kolem sebe, ale kolem toho obdělského díla, který jí v tom novým slovo smyslu ztratilo. Ale trošku jste se věnoval tý sociální funkci, nebo tý politice fotografie, která je pro mě zajímavá třeba v 19. století ve vztahu právě k reprodukci uměleckého díla, cirkulaci té fotografie v nějakém prostředí, nějakýma cestama, kterýma se dostává do tomu uživateli. A pro mě jako pro člověka, který vedl Muzeum umění, což je jakoby výsostná instituce, kde se střetávají různý principy, ať už umělecko-historického diskurzu nebo právě nějakého politického uvažování a přemýšlení o tom, co vlastně to muzeum říká prostřednictvím prezentace uměleckých děl, jak už individuálně v nějakém kontextu. V těch muzeích vlastně v tom 19. století hrála reprodukce nebo fotografie uměleckých děl zcela klíčovou úlohu. Existují obrovské soubory vlastně fotografií nebo reprodukcí uměleckých děl, který nemají takové jakoby vyhraněnou estetiku a kteří takové jakoby vyhraněně nevložují o tom, jak a co a proč v určitý době zobrazit nebo zachytit nebo předat, ale který přináší vlastně jenom jakoby nějakou plochou informaci o tom uměleckém díle. A vy tam cítíte nějakou cezuru mezi tím, jak vlastně ta fotografická reprodukce vypadala a fungovala, řekněme, do Wolfflinově nebo Mangurkovi intervence a dál, a nebo můžeme se bavit o nějakým kontinuum. Já asi jako nejsem schopná, protože to neznám, to 19. století, takže prostě proto se tím nezabývám, to je úplně jednoduchý. Jako ale uvažuji o tom čistě jako katalánsky, protože vlastně opravdu... Proč jsem uvažovala o tom, nebo zmínila vůbec toho Wolfflina a tyhle ostatní autory, který jsem tam měla zařazený, tak to bylo z toho důvodu, že já si myslím, že tam je zásadní ten vztah jako s těma dějinama umění, jako s oborem. Jo. A nejsem si jistá, nakolik vlastně v jaké době, teda to bych vymýšlela, jsem to už jako opravdu zkoumala dávno. Nepamatuju si to úplně, ale že mi připadá, že v téhle době to začíná být vědomý, ta práce s tím. Že prostě předtím, když to opravdu úplně ze všeobecným, a je možný, že si vymýšlím, ale já si to tak představuju. Protože jinak by se těmhle autorům na ně všichni tak neodkazovali, neuvažovali by za tak zásadní. Že se, jako to už tak bývá s těma vynálezama, že se začnou používat nadšeně, a pak to bude za nějakou dobu, vlastně přijde to kritické používání. Takhle nějak, no. Jakože prostě je jasný, že se ta fotografie používala. Čili by se to dělalo vlastně v tom vstupu, řekněme, dějin umění, který používají fotografie, který začíná vlastně v tu chvíli, nebo v určitou chvíli reflektovat jako nástroj, který jim může pomoct jako se dostat z určitého uzavřeného diskurzu dějin umění. A tím pádem proměnilo vlastně i tu fotografii nebo potřeby, pro který se fotografuje a proměnilo vlastně tím pádem podobu těch fotografií a její užívání. Jako ta reflexe vlastně toho média, jeho použití je spojená v tomto v této vaší debatě s dějinama umění jako s oborem. Jako to je to, co mi to připadá zajímavé, vlastně, jak se to napojuje na umění a na dějiny umění. Ale jako, samozřejmě je pravda, že to, ta možnost toho šíření těch věcí, to mi je obsažená, to možná jako, je teda moje chyba, že to vyznělo taky, že jsem tady mluvila moc o auře a málo o distribuci, ale právě všechny ty věci, co vydávala Družstevní práce, byly dělané s tím úmyslem, aby se ty věci právě šířily mezi jako běžní lidi, a kteří se prostě předpláceli, přispívali jako družstevníci k Družstevní práci a za to vlastně byly nabídnuty tyhle ty věci, které se dostávaly do no, nejrůznějších lidí. To myslím, že dneska jako pro nás byl takový sen existovat od chvíle předplatit.
Já to nerozporuji, já vlastně se zamýšlím vlastně nad tím způsobem, jak byste ten problém explikoval, odkud vlastně vycházíte a co na tom zajímá taky mě, protože ta instituce vlastně toho muzea, což je jako by ta, ten věčný spor mezi diskurzem dějin umění a diskurzem vlastně muzea jako nějaký instituce specifického typu, jako která vytváří jiný typ nebo specifický typ vědění a zkušenosti, tak já jsem si to, to je to zase to teoretický a historický nevědomí, který prostě neustále s tobou neseme, takže já jsem vlastně ne, až do jistý chvíle jsem nebyl z toho, nebo vůbec jsem nevěděl, netušil, ani ten muzea sama, ta muzea sama je prostě nepracovala, že v tom 19. století obrovský výkon muzejnictví nebyl podpořený jenom sbíranýma předmětama, ale i sbíranýma fotografiema a reprodukcema uměleckých děl od architektury přes umělecký řemeslo až to vlastně volný umění. A zejména třeba v uměleckoprůmyslových muzeích ty soubory, povoluty vlastně reprodukcí uměleckých děl řemeslných, uměleckořemeslných předmětů od specializovaných vlastně ateliérů jsou jako neuvěřitelné a používaly se různým způsobem právě pro z hlediska výchovy, vzdělání, zprostředkování něčeho, co nebylo vlastně dostupné, ale bylo to něco, co bylo uzavřené jako v těch zdech toho muzea. To znamená, bylo to nějak formátované, bylo to formované, ty lidi tam chodili kvůli něčemu a co se sbíralo, jak se to ukazovalo, k čemu vlastně ta reprodukce uměleckého díla nebo uměleckého řemesla sloužila, byla pro mě zajímavá, ale nebylo reflektované to médium samotné a ta zpráva nebo způsob, jakým je zprostředkovaná zpráva o něčem, co je ukazováno, něco je používáno. Čili možná tím vstupem jako mění se ta situace mění. Já opravdu jako neodvažuji o tom říkat něco konkrétního. Já jsem to věděla, Petra Trnková třeba nebo jak to Petra Trnková o tom ví jako hodně z hlediska distribuce, z hlediska archivu, z hlediska toho, kde je co, jak uložený, ale my jsme se o tom to samozřejmě bavil, že já jsem jí nutil, že řečeno by bylo v muzeu, aby víc se zabývala právě interpretací jako toho fenoménu samotného, tak ona tam byla jako lehce vlastně zdrženlivá, protože si myslela, že ona označte, ale moc já nevím, to je jedno. Ale prostě mě ta fotografie vlastně je v tomhle směru. V podstatě z toho, co já jsem četla, tak co si tak jako vybavuju k tomu 19. století, tak tam se neustále řešilo ze začátku, že jestli je fotografie lepší než grafika a jakým způsobem jako ji nahradí. Takže se vedly jako dlouhé debaty o tom, tak to bylo, že co lepší používat, jestli detiny nebo fotografie. A pak se teda dospělo k tomu, že fotografie, a pak mám pocit, že asi jako dlouho dobu se to neřešilo, že prostě se používaly fotografie, protože jsem jako, myslím, že jsem přečetla článku a docela hodně, takže ten zásadního jsem nenarazila. Já myslím, že to je téma, který se otevírá až v poslední vlastně době, a který bylo uzavřený tím, že se přestala reprodukce tohoto typu. Protože začaly vycházet publikace, byly šířeny fotografie uměleckých děl přes publikace, přes časopisy, bylo najednou toho obrazového materiálu v 20. století daleko víc než těch singulárních textů, s kterými se zacházelo uvnitř vlastně toho muzea pro nějaký studium nebo nějakou výuku, tak najednou ty soubory osiřely. Oni byly úplně zapomenuté. No, to je věc, která se začala objevovat až v posledních, řekněme, 10-15 letech, takže ne, to nebyla moje chyba, já jsem o tom nevěděl, ale začal se o tom všichni trošku více o tom začali bavit a já se to hovoril díky vlastně muzeu vlastně galerii, kde je obrovský soubor vlastně neuvěřitelně jako zajímavých fotografií z 19. století, který si to muzeum objednávalo a ty fotografie tehdy byly používané a fungovaly v podstatě na úrovni i toho, když to bylo uměleckoprůmyslový muzeum, tak i na úrovni vzorů, které tam vlastně byly prezentovány jako ty originály. A to je celý konvolut, který mělo Pražská galerie, kde velká sbírka tohohle toho typu se uchovala v muzeu užitých umění v Vídni. A srovnatelná sbírka je potom v podstatě už jen ve Viktorii Albert muzeu, kde je ještě teda větší, a někde ve Francii. Pak
jsou ty jsou... jako početně teda? Jsou jako stovky jako teďka, už jako tisíce fotografií. Mm-hmm. Protože to jsem asi nezmínila třeba u toho Sudka. To je skutečně jako třeba 10 tisíc fotografií uměleckých děl, které on pořídil. Jakože my ho známe kvůli jeho fotografií, kterých jako je nějaký omezený množství. A pak zatím je tady ten jako neuvěřitelný archiv. Čili to je jako opravdu, jako by, a to nevíme, jako kolik toho bylo, protože se vyhazovalo. To je jako, by, jako diapozitivy, na vlastně na semináři na ústavu dějin umění filozofické fakulty, tak kdy se přednášeli dějiny umění, jak tam byly ty diapozitivy, které se pamítali těm generacím, které je formovali, že získá vlastně černobílý poznání a zde jsme nějaké interpretace nebo vědy umění. Takže to už je dneska taky zahozený. Nebo to možná máte obstav takové umění akademie věd jako... Něco v technickém muzeu. Něco v technickém muzeu, že najednou se z toho stává... Práva sama o sobě, která něco jako ty říká o té době, o způsobech vidění, o způsobech chování vlastně sociální a tak dále. Takže to je jenom z mý strany takový přípodotek. A druhý přípodotek, který se týká tomu svobody a kolíbalám. Protože ono to bylo recipročně. Protože když dělal se Kolíbal svobodový výstavu, tak taky se prosazoval velmi brutálně jako umělec, jako, který ví, jak to má být vystavené a co vlastně to říká. Takže to byl jako si velmi vydatý vztah mezi nima. A vy jste viděla nějak ještě víc, nebo máte nějakou větší obeznámenost s reprodukcemi právě, který dělal Svoboda nejenom pro Kolíbala, ale pro Katarína jako Svobodu. Já vím, že existuje obrovský svobod vlastně věcí, no. Jenom toho Kolíbala, že on se, živil jako fotograf, ale vedle toho fotoval ještě své kolegy. Ty fotky já jsem viděl v nějakém letním průřadu. Jsou vlastně zajímavé, ale vůbec jsem se s nimi nevěděl rady. Jak se to má vlastně k tomu svobodu dílo a jak se to má vlastně k dobovým vnímání k dobovým způsobům reprodukce. Já jsem to jako zkoumala za svobodu. No je to jenom jako samovolání jako je dobový. Nevím, protože já bych měl dotaz ohledně té barevnosti. Mě by zajímalo, jestli se jinak někdo zabýval tím nástupem barvy v péře těch reprodukcí, protože já pracuji strašně moc s reprodukcemi německých děl a diapozitivy, nebo prostě práce, které byly pořizovány v 70. letech při té technologii, tak barvy vůbec neodpovídají nikdy tomu originálu, toho prostě neexistuje ta technologie, to vůbec tenkrát nebyla, ale to knih jsou tisíce, miliony. Ti lidi to vidějí v úplně jiných barvách, ta černobílá štěvá zlata. A jestli tím se někdo zabýval, protože fakt tam jsou tři dekády reprodukcí z technologicky tak špatných. Můžeme až dneska se dostat nějakými škálami, nebo prostě člověk má s tím představu, když mu přijde ta reprodukce, mám tam škálu, vím, jestli to je uteklo do červené nebo do zelené, nebo tam víc žluté, ale to jsou v těch 70. letech, když škálu vůbec nepracovali. A ta technologie nikdy nedovolila prostě ty barvy, ale když se díváme na ty barevné reprodukce čehokoliv z 60., 70., 80. let, tak nám to připadá jako povadné, ale že to má svůj punc, že člověk pozná staré doby, to je ale jako reprodukce. Použít ty diapozitivy z těch 70. let, tak všechno se musí přefotit. Došlo k nějaké jako zvláštní degradaci toho řemesla. A jako, což se týká nejenom fotografie, ale právě tisku. Protože proto jako mi připadá zajímavý si to ukazovat na těch 30. letech, protože to nebylo jenom jako o tom, že ty fotografové uměli opravdu výborně fotografovat umělecký díl. Ale že prostě pak to tiskli, Neubertu Hlubotisk prostě zasáhnul a ty samé fotografie, když se pak třeba objeví od 10-15 let později, když už se netisklo tou starou technologii,
tak to člověk skoro nepozná, protože najednou z toho je jako šedivý, co si, co vůbec už jako... Takže ty technologie tisku vlastně ještě zase jsou jako další z těch věcí, které strašně ovlivňují to, jak jestli si o té věci fotografie myslíme, že je dobrá nebo špatná. A tohle, co se pak jako stalo s tou barevnou reprodukcí, to už je jako úplně extrém, ale já jsem se tomu nevěnovala, protože pro mě vlastně vždycky jsou jako zajímavé ty témata, které právě jdou ještě nějak teoreticky vztáhnout umění nebo k těm dějinám umění a tohle zatím jako mi nějak jsem nepřišla na způsob, nebo nenapadlo mě, proč bych se tím mohla zabít, určitě by někdo takový způsob našel, ale mě, pro mě zatím tam jako nenastala ta jistá, jako že bych, že bych se začala zabývat nějakým jako expresionismem a jsou zpracovaný vlastně dejmem těch reprodukčních závodů, nebo zabývá se tím, jak mám se už tady sledem, tak jsem tady nějakou závodu. Kdo by se tím tak nadejmul? Tomu dokopal. No. Byl velký, jako ustali archivy, než jsem si vlákej, to vlastně nevím, co to si říct. Asi, že taky částečně. Částečně zachovaný, ale nevím. Ale tam teda se fotilo takovým tím jako techničtějším způsobem. Ten člověk byl když jako ten stroj, to bylo jako vymyšlení, ten postup. Ta škola teda, Sutna Rusko, Evropská, Střední, o tom, jak bych způsobili ty její dotaží hned? Já jsem to jako opravdu teď nevím přesně, jenom napsat, ale musel bych to nevím, ale já myslím, že to byla otázka vlastně jako pár let. A ty lidi teda odnovali potom, jako že přesahem do 60. let, tak jste to fungovali žáci, že? Zároveň se zabývá přesně tím opakem jako v těch artefaktech. Takže tam je jako takový pnutí, který Jirka vytváří trošku jak vlastně intuitivně a zároveň člověk má pocit, že přesně ví, co dělá. Což je taková jako vzrušující kombinace, která mě nutí o tom nějak přemýšlet. A většinou, když se natříš, pak o tom něco píšu, tak mi připadá, že to vůbec není možné, že jako nečet všechny ty texty k tomu a že to není jako naprosto vědomí. Protože to působí často jako ilustrace toho konfliktnosti toho média, který na jednu stranu vlastně jako chce být to umění a na druhou stranu umožňuje to nekonečné šíření a množení. Ale vlastně ta dvojdomost, jako to fotografování umělecký dělal vlastní fotografického výkonu nebo prostě používání fotografie jako umělecký výpovědi, ta je asi jako kontinuální. Nějakých 20. 50. sklad, protože když si to vezmeme, tak je kapín, že signifikantní fotograf pro určitou generaci uměleckou Martin Pohán, jako všichni nějak vlastně známější fotografové nebo zajímavý fotografové vlastně dělají nějaký. Tam je asi otázka toho, jako jak to vzniká, že to je asi celkem přirozený, protože ty umělci oslovují
fotografii, který jim věří, co ještě by si bylo nějaký možný přerušení mezi těmi těmi dialogem a společností? Takže asi je to průběžný, 50., 60., 70., 80. let a 90. se vždycky našli nějaký jako osobnosti, který byl zároveň těmi fotografy a zároveň těmi. Asi by se našli, že jako já jsem, když se tomu nešli, já bohužel, když se ten historik umění, co by dokázal něco tak jako nejsem schopná potom odpovídat na takové otázky. Já vás neskouším, já se jenom prostě zamýšlím, co mě napadají díky tomu, vlastně, co jste říkala, jako by některý lidi mě to prostě vlastně, pomohlo. Já můžu jako tím člověk tvrdit, že v průběhu dějí něco nějak bylo, nebo to bylo. Jako hypotézu, že která se v podstatě vyvrátí a hypotéza spíš zní, že kontinuum jako bylo, a když šli do přerušení, nebo to pověří do někoho. By to zaplnilo. By to zaplnilo. Já to nebudu vědět. Tak asi vždycky jsou takový období, kde je to jako víc vidět, tak se nikdo nezabývá tím pádem třeba ani to mě tak zajímavé. Ale třeba za 10 let mě to bude to někdo. Budeme zase připadat něco zajímavého, co to není teď. Musíme dopředu tak vám moc děkuji, že jste přišli. Děkujeme za pozornost. Děkujeme hlavně Deus za to, že s námi podělila o tom, čím se právě zabývá, protože tyhle ty přednášky jsou věnované těm tématům, které evidentně zajímají mluvčího. A mluvčí nás zajímá evidentně, protože prostě zajímavé. Takže děkuju.